Vyšlo? Jo, něco jo. Vynes auto nahoru. No. Vemžel to, co to... To ne. To ne, Peťo. Dobrý, je to na videu. Nerošlapni si pravou nohou teď pozor. Pravou nohou, Peťo. Pravou nohou si nerošlapni. Pravou máš, pravou. Půjde se vedle pravé. Vypadá ještě rychlý zvalí. Dobře, tak čau a... Nejsme sami, nejsme sami. Jste neviděl běhat. Tak to ne. Teď mě na autobus, za to autobusu mi nejezdí. Přehlídka. Protože žlutá oranžová rivera má jiný odběr než ta červená, chápeš? Ty máš dva druhy červený. Ty máš dva druhy červený, jednu silnější. Oh, oh, oh. Kdo to do mě naboural? Nějaký defender. Kdo to do mě naboural, říkám. Já jsem stál, jako jo. No, už se jíš. Počkej, ty jsi ten defender. Jo, jo, jo. Takhle.
pohnu, tak tě drsnu znovu. No. Tak to jsem spravoval, chlapi. Nemáš říčem vzadu? No co je nervy, že tam ta vládík sejí normálně, tam mu to odpřeš. Jedu opačně. Mě to nevadí. No, tak to nemusá. Kolem kamery tu je ten šuter, jo? Tak ho nenajít, tak to zase nezhodí. Dělal jsi na video, kava? To je toho, co jsem znal, tady toho. A to tvoje taky jsem viděl potom na videu. Ale... Thank you.
já říkám, ty vole, já jsem nahoře. Co? Nahoře. No my jsme přišli nahoru, tady nikdo nebyl. No já jsem ti říkal, že dole, to půjčil. No a tam nikdo nebyl, že? Já se budu. Tam se vypadal. Jo, my jsme neměli nějaké parku. To je, jak vidět, to je dojít nahoře. Můžeme to natrénovat. Jak foukalo, tak to na hodně. Tak to zavěste na statek, hoďte to na statek. Pověďte to na statek.
Ale komentáře si neto. Že kolik máte ženský v klubu? Kluci, kolik máte bab v klubu? Podívej se. Ne, to bracha dělá takové. A tu to tu to taky stříkal. Ne, to stříkal.